Dobrý den, vítejte pod lupou. My jsme pořad, který za každých okolností stojí na straně spotřebiteli. Dnes se budeme věnovat sortimentu, který se používá den od denně a byl jsem překvapen, jak hodně dospěláků by ho potřebovalo. Znáte to, jdete nakoupit, tady zobnete tamhle něco a najednou nevíte, kam to odložit. Také nám chodí hodně rozhořčených dopisů od maminek, že v sortimentu dětských plen vládne totální anarchie. Pleny jsou nekvalitní a velmi drahé. Protože moje kolegyně bohužel nemají žádné fakany, vzal jsem to dnes na sebe. A to doslova. Nejvíce stížností nám přišlo na pleny od firmy Panapr. Tak jsme se na ně zaměřili a maminkám musím dát jednoznačně za pravdu. Tento výrobek se prostě nepovedl. Už třeba data na obalu. 3 až 5 kilo, ale nenapíšou čeho. Pokud vás napadne to, co mě, na horní hranici se při ani dobré vůli nedostanu, kdybych se posrl rozkrájel. Dále je tady reklamní slogan, který také nesedí. Suchá prdílka vašeho miminka, no ani omylem. Za 10 minut jsem byl zapařený a za 30 minut jsem měl vlka, že ho budu vyhánět do dnešní půlnoci. Takže tyto pleny skutečně aušus. Musím říct, sotva jsem se do nich vlezl, škrtí jako blázin, nedá se v tom příliš pohybovat a dřep bych nepřál ani největšímu nepříteli. Tak, to bych měl s dětma utrumňa do budoucna. Panapr, aušus číslo 1. Musím říct tedy, že vlhko cítí. Tak to už nebude vlhko. Dobře, ale vlhko mám aspoň v botech, myslel jsem, že to je kvůli plynám. Abychom dnes neskončili úplně pesimisticky, podíváme se na jeden úžasný výrobek. Je to multifunkční nočník pro řadu věkových kategorií. 0 až 100 let. A to je zajímavé. Tento výrobek je totiž Mercedes mezi nočníky. Uvnitř je osazen čidly, která nám monitorují vlhkost. Tím pádem nám motivují návštěvníky, aby se trefili vždy právě do tohoto prostoru. Zde máme nastavovač věkových pásem. Dole je reproduktor a ten nám přehrává jednotlivé melodie pro jednotlivé věkové kategorie. Předvedeme si v praxi, jak to funguje. Nastavíme si věkovou kategorii 5 let a místo vlhkosti použiju konvičku. Výsledek je takovýto. Pojedeme na luka, až kukačka zakuka. Až kukačka zakuka. Skvělé, skvělé. Nastavíme si jinou věkovou kategorii. Dáme si tam například 50 let. A teď se dívejte, co se stane. Automaticky to rozpozná věkovou kategorii. Cvrknu víc. Skvělé. Takový výrobek musí mít doma každý. Jen bych se přimlouval u výrobce, aby trošku změnil melodii u věkové kategorie 80+, tedy až 100 a výš. Protože touto melodii bychom naše seniory rozhodně nepovzbudili. Posuďte sami. Pojď stoupat jak dým, až tam. Už není motivace. Ne, tak to ne. Myslím, že touto melodii to výrobce přesral, ale v celkově je naprosto v pořádku. Pro dnešek je to naprosto vše, mějte si krásně a příště pod lupou nazledanou. Dobrý, stačí. Počkej. Už to nelepí. Já musím jít na záchod, čurimury. Tak přijde pan čurimury? A tam stojí chlap, tý mušla, dělá takhle. Říká, prosím vás, byl byste tak hodný a rozepnul mi kalhoty? A on říká, no dobře, rozepne. A prosím vás, mohl byste měl jako vyndat a že bych jako se vyčúral? On říká, tak jo, no, vyndá. No, tak už je to hotový, tak kdybyste mě jako oklepal a zase mě dal zpátky? A on říká, ještě.
A zapnete mi ty kalhoty? Říká, jo, zapnu. Máte něco s rukama, jo? Ne, já mám čerstvě nalakovaný nechty.